tady je 60 lidí, z toho 7 THP. A z toho 4, 5, kteří máme, ano, 5, kteří mají střední průmyslovou školu textilní v Jilemnici. S panem ředitelem docela dlouho mluvili o středním školství a učňovském školství. Tak jak to, pane řediteli, vidíte? Vidím to jako zásadní problém do budoucna. Perspektiva textilu je závislá vyloženě na tom, jak učňovské a střední školství odborné textilní bude fungovat. Ta tradice, která tady je, by měla být zachována. Věřím tomu, že ta šance tady je.